Tak já vás vítám u dalšího tutoriálu. V tomhle tutoriálu si ukážeme, jak trošku rozbit text, udělat takovou animaci, kdy z něho odpadávají vlastně nějaký kousky, který se i trošku vlastně roztřepí na menší kousky a padají vlastně dolů do ztracena. Bude to vypadat zhruba takhle. Jo, takže taková jednoduchoučka animace, která v After Effects není nijak složitá. Jo, takže tady vidíte takovýhle odpadávající kousky, které jsou teďka v celku a postupně se takhle rozpadají na daleko menší kousky a takhle se ztrácí dole. Plus samozřejmě přiblížení kamerou. Takže. Já si to takhle odstraním všecko. Tak a vytvořím si novou kompozici, napíšu třeba text komp, protože tady budem vytvářet text. Takže dáme OK. Tak tvoříme si nový text. Já napíšu jako předtím Destroy. Vybral jsem i tady tenhle font textu, nebo tenhle styl písma, aby trošku taky ladil i s tou animací, jo. Když to má být trošku rozbitý, tak ať je ten text i trošku taky poničený. Takže takhle zhruba to vycentrujem, to bylo na středu. Velikost je dobrá a trošku si ten text obarvíme nějakou texturou, už to mám nachystanou, takže vy si tam můžete dát jakou chcete. Tady jenom dám v rychlosti alfamet a trošku trošku si obarvíme, takže dáme efekt color correction a ne color, tady color correction a curves. Trošku stmavíme. A takhle jsem to nechtěl. Nejdřív půjdeme do červeného kanálu, trošku si zvýrazníme ty barvy. Tady taky ne, takže trošku nahoru. Tak, no, úplně mírně. Tak, tohle by nám mohlo stačit. A tak, tohle je zatím text. Teď potřebujeme další kompozici. Takže novou kompozici. Tady už, to už bude finální kompozice, takže si upojmenu na Final. A i tady mám víc, tak pro jistotu Final 2. Tak, aby v tom bylo jasno. Teď si tu kompozici s tím textem, kterou jste vytvořili, dejte do té Final kompozice. A teď potřebujeme udělat to, aby jsme vyřízli nějakým způsobem nějaký ty kousky z toho textu, který budou odpadávat. To uděláme pomocí tady toho maskovacího nástroje, pomocí toho pen tool nástroje. Takže, jak jsem to tam měl zhruba já, tak dejme tomu, budeme chtít, aby nám odpadl kousek tady tohohle Ečka a Ska zároveň, takže já si kliknu sem, teď když si přiblížím kolečkem myši, tak se mi to automaticky přiblíží tam, kam jsem ťuknul, takže a takhle tímto způsobem, aby to mělo trošku i zuby, aby to nebylo takový pravidelný, tak tu masku vytvořím třeba takhle, tak tady najedu zase třeba sem, takhle uspojím. Tak, jenomže my chceme, aby jsme ještě ten text viděli nějakou dobu, aby jsme tam udělali ostatní masky, takže když zmáčknete na té vrstvě M, tak u té masky dejte zatím None, ten mod, a budeme kreslit dál, takže tady kousek chceme, aby nám odpadl tady tahle ta část, takže zase kliknem zhruba někam, jo, a zase tady takhle tímhletím stylem
vykrojíme nějakou část toho textu. Tak. Zase tady dáme z et na nan. Tak, teď budeme chtít, aby nám odpadl kousek toho téčka, takže tady to uděláme rovně. Takhle. Kus toho křídla, jako kdyby mi nám odpadlo. Tak, teď se trošku posunu. Tak a co ještě tady nám může odpadnout? Třeba kousíček, malinký kousíček z toho očka, třeba zevnitř. Takže takhle vytvoříme takovej trojúhelník jenom. Jenom takovou malou část. A tady z toho íčka budeme chtít, aby nám to doslova přepůlilo, takže tady ten trojhran uděláme takhle třeba větší. Tak. Tak, tady si myslím si, že to je zatím dobrý, jenom tak pro ukázku, samozřejmě můžete si to udělat podle sebe, můžete si to třeba nechat rozpadnout klidně celý, ale my chceme jenom kousky. Takže, co teďka? Teď potřebujeme, aby se nám to nějakým způsobem rozpadlo. Takže, teďka když najdete na ten text a zmáčknete M, tak se vám obrazí všechny masky. My potřebujeme ten mod na, zpátky na add, takže označíme všechny masky. Dáme none a dáme add. Ono se nám to hromadně všechno zase změnilo. Tak. A teď ten text zduplikujeme. A u toho spodního ty masky dáme naopak. Takže tady dáme nebo označí, nebo dáme zase M, zase všechny označíme a dáme subtract. Tak, teď vlastně když se podíváme, tak tady máme ten text bez těch dírek, teda s těma dírkama, a tady máme pouze jenom ty kousky, jo? Takže teď tady máme oboje. Tak. A teď si to můžeme v klidu pojmenovat, aby jsme v tom měli pořádek, takže tady necháme třeba text s dírama třeba a si pojmenujeme jako kousky třeba. Tak. Ty kousky musí být nahoře oproti tomu celému textu, kvůli tomu, protože kdyby to, kdyby se ty kousky dali pod to, tak oni vám potom budou odpadávat za tím textem, že jo, a vy chcete, aby se vám ty kousky jako kdyby prostě padaly přes ten text, jo, ne za tím textem. Takže kvůli tomu ten text je výjimečně dole. Tak, teď musíme použít nějaký efekt, který nám ty kousky rozbije a dá nám trošku ten pohyb dolů. Takže, klikneme na ty kousky, dáme efekt. Po případě, pokud to neznáte, tak si to můžete najít tady ve vyhledávači, takže já ho dám tady k zatím, Simulation a CC Pixel Poly. Kdo neví, tak může tady hledat. Tak, teď si ten Pixel Poly, když se na to podíváte, ono bude docela rychlej, takže vidíte, že on nám ty kousky skutečně rozbil, na víc částí, ale ne tak, jak potřebujeme. Takže co chceme, je dát ten force na nulu. A teď by nám to mělo takhle krásně padat všecko dolů, takže padá to v pohodě dobře. Tak, co můžeme ještě dát, tak tu gravitaci, ale tu jenom mírně, protože tak mírně, ona nám trošku, vidíte sami, že ten pohyb těch kousíčků je opravdu dost rychlej. Což vyřešíme úplně, jo, ještě, pokud se vám nelíbí kousky těch textů, jsou třeba větší, tak to tady můžete změnit přes tuhle velikost, třeba já nevím, na takových 9, a oni se vám rozpadnou na víc takových menších. Je to takový komplexnější vždycky. Jo, takže pak si tady můžete změnit různý nastavení, tady třeba tady toho spinning, což jsou vlastně, což je nějaká rotace, jo,
klidně si s tím takhle můžete hejbnout, aby se vám ty kousky samozřejmě i rotovaly trošku. Tak, teď je potřeba ty kousky zpomalit, protože padají moc rychle. Když se na to podíváme rychle, jo, tak je to moc rychlý. Úplně jednoduše to vyřešíme, jelikož je to kompozice, tak klikneme na tu kompozici s těma kouskama, dáme time, time stretch, jak už jsme si ukazovali v tutoriálu na zrychlení zpomalení videa. A zadáme tady hodnotu zhruba kolem 200, to by mělo stačit. Zase záleží na každým, jak se to komu bude líbit, ale mělo by to být prostě takový přirozený, jo. Je to, tohle je docela i možná, že trošku rychlý, takže zase time stretch a já zkusím třeba nějakých 230. Tak, vyrendrujeme si tu kousek. No, tohle už je úplně, myslím, že úplně dostačující. Tak, teď je vlastně jako kdyby hotovo, ale co je samozřejmě špatný, že nám to začíná hnedka od 0. sekundy. To bohužel je kvůli tomu, že, nebo ne bohužel, ale aby se to nějakým způsobem tenhle efekt, dá se říct, vymazali, tak byste museli všechno naanimovat tady od nuly až po nějaký tyhle ty hodnoty, aby to bylo, aby to prostě zůstalo na svém místě ty kousky po nějakou dobu. Samozřejmě to je strašně zdlouhavý a úplně zbytečný. Nejlepší je, když si vezmete zase ten text dírama, zase to zduplikujete, dáte ho takhle ještě dolů a najdete do těch masek, takže zmáčknete M, všechny je označíte a všechny je smažete. No, teď jsem smazali ten text. Tak, on teď, když vidíte, je celý ten text původní, takže vy teďka ty dvě vrstvy nad ním, vlastně ty kousky a ten text těma dírama posunete do toho času, kdy chcete, aby vám začala ta animace. Jak vidíte, tak ještě za ním mám pořád ten text, ale já když ten text, který je vlastně bez nějaký změny, bez nějakých masek, takhle přesně oříznu. Ještě se na to podívám radši zblízka, abych to měl přesně, ale vypadá to dobře. Musí to být přesně, jinak tam bude trošku vidět, jinak to trošku přeblikne, když se třeba takhle podíváte. Jo, tak vidíte, jak to přeblikne. Takže úplně to musí být těsnota. Teď je to úplně ideální, si myslím. Jo, zase ještě se ještě podívám. Jo, to je úplně akorát. Jo, takže tak je. Teď je ten text pořád úplně v pohodě celý a tady v druhé sekundě nám začnou padat ty kousky. Tak, co nám ještě zbývá, nějaká kamera, takže jo. Ještě musíme teda do 3Dčka samozřejmě, ty vrstvy všechny. Takže kamera, OK, zmáčknu P, jako position, bude nám to stačit jenom tenhle parametr. Najedeme na začátek, kamerou se posuneme kousek dozadu, najedeme kousek dopředu, posuneme se kousek dopředu kamerou, teď ty klíčové snímky takhle oddálíme. A takhle, a už máme celou takhle tu animaci hotovou. Jo, když si to zkusíme vyrendrovat, když to ještě stihnem. Jo, stihnem to určitě v pohodě. Jinak dobrý je, že mám teďka YouTube partnerství, takže můžu nahrávat videa delší než 15 minut. Takže doufám, že to bude platit. Je to i taková výhoda, že nemusím čekat a nebo nemusím se omezovat na těch 15, a když budu dělat chtít nějaký delší tutoriál, nebo bude to prostě hod zabírat víc času, tak se nemusím omezovat. Jinak ještě kdo četl na tom na Facebooku, tak zase pokud bude u tohohle videa reklama, tak když tak na ňu klikněte, mě to aspoň nabírá, nebo díky tomu budu mít nějakých pár eur z YouTube, takže kdo bude ochotnej, tak bych poprosil, aby na tu reklamu jenom kliknul, zase zavřel. To je vlastně celý. Takže tohle je taková jednoduchoučka animace. A doufám, že se vám ten tutoriál líbil, takže tohle je všechno a já se s vámi loučím.